bych vás přivítal na letošní říjnové výstavě, která má společný název Dřevořezby a indiánská řemesla. Dřevořezby vystavuje pan František Vidra, kterého zde vítám, a indiánská řemesla jeho syn Ivan Vidra. Každý zná pana Františka Vidru jako velmi významného historika a jako spisovatele. Ale ne každý ho zná jako autora dřevorytin. Proto jsem rád, že dneska představí i tuto stránku, za kterou se skrývá určitě kus jeho života. A co se týká mladšího Ivana, toho předpokládám taky každý z Kraslavy znát. Nejen jako vydavatele kraslavských listů letitého, nejen jako člena rady města, ale jako člověka, který se léta zajímá o indiány a na rozdíl od Karla Maje za ním opravdu byl. Tak vážení přátelé, po roce 1945 do Chraslavy přišli lidé ze všech konců republiky. A naše rodina sem přišla z okresu Rakovník, ze středních Čech. Od malička jsem rád kreslil. Asi před 15 lety jsme jeli během letních prázdnin na Slovensko. A cestou jsme se zastavili na Jižní Moravě ve Znojmě. Tam jsem měl poprvé v životě možnost blízka vidět, jak se to dělá, jak to vypadá. Do dnešního dne jsem těch dřevořezeb udělal tak 35 nebo 40. Je to velmi časově náročné, takže jedna taková dřevořezba, které tam na výstavě vidíte, to jsou desítky hodin. Je? A nedělá se to na jeden zátah, ale po chvilkách. Pak se to po vysmírkování natře různým odstínem hnědé barvy, no a pak už tedy se to někam pověsí. V tom mém bytě tady těch dřevořezeb visí kolem 15, něco jsem rozdal do příbuzenstva. Zkrátka vyrábění těch dřevořezeb mě upoutalo, uchvátilo. Když jsme začínali jako kluci, mě bylo tenkrát 15 na gymnáziu, když jsem poznal starší kamarády, kteří se tímhle tématem zabývali. Dostali jsme se k sobě přes scouting, tak jsme prostě si něco dočetli v knížkách a zkoušeli jsme něco vyrábět. Našli jsme nějakou kůži, tenkrát si pamatuju, že jsme používali kůži na mytí oken u aut. To byly jediný hranice, které se daly sehnat. Místo nití jsme používali vlasec, protože to připomínalo šlachu. Chodili jsme po smetištích a hledali staré korálky, co v jablonských bižuteriích někde vysypali a nechtěli je. Takže takhle jsme začínali a protože nás to bavilo, tak jsme se zdokonalovali v tom, že jsme začali shánět anglické knížky, zejména potom po sametové revoluci ten boom toho našeho indiánství byl opravdu veliký, kdy jsme získali kvalitní knihy a naučili jsme se činit kůže původní technologií činění zvířecím mozkem. Naučili jsme se používat čelachy ze zvířat a v podstatě ty koníčky dělat tak dokonale, jako to dělali ty indiáni, kteří to dělali v podstatě nejprimitivnější, jak mohli, protože nic jiného neměli. Tak my jsme se vlastně vraceli do těch původních technologií. Ale ono to má i svůj duševní podtext, má to vliv na životní styl, prostě většina těch lidí, kteří se o to zajímají stejně jako já, tak chodí do lesa, vandrují, znají zvířata, znají rostlinky, vědí, na co se používají. Jedno s druhým souvisí. A nemusí mít ani tak krásný mokasíny, který tam uvidíte, ale prostě je to o tom, že se cítí být jako ti indiáni, že rozumí tomu svým okolí. K tomu, co tady je vystavený, začali jsme používat právě ty kvalitně šíněné kůže, které si vyděláváme sami. Dostali jsme se ke starým korálkům, kterými opravdu indiáni vyšívali třeba před 200 lety. Kupovali jsme staré zásoby, které se nacházely na tržištích v Itálii, takže ty naše věci, které pak nosíme na sebe, tak se dají ve své podstatě považovat až za originály. Některé věci jsou používány více jak 20 let, chodili v tom moje děti při tábořeních, jsme dohromady strávili, já jsem se snažil to spočítat zhruba 2 roky života. Ten prostor výstavy vysvětlím, protože to je věc, která za to stojí a indiáni všechny věci, které za to stojí, tak se snaží vysvětlit, očistovat svoji duši i tělo. Kolik těch dřevořezeb doma vlastně máte? No tak některé jsem přinesl sem na výstavu, ale doma jich zůstalo ještě asi 12. A která ta dřevořezba je pro vás nejcennější? No tak jsou to tyhle ty dvě, ten vodník a tady to vedle ten symbol štěstí, takže tyhle ty dvě jsou asi moje
nejoblíbenější, nebo takové, které se nejvíce váží. No. Teď jsme mluvili s vaším tatínkem a říkal, jak rád řezal, tak se chceme zeptat, kolikrát se řezal vás? Táta mě moc neseřezal, musím říct, že mě spíš vychovávala máma, ta mě seřezala mockrát. A táta, ten spíš studoval, musím říct, že věnoval se umění a studoval. Tak ještě se chci zeptat, jestli ve své indiánské činnosti stále pokračujete? No, snažím se pokračovat, přiznám se, že už trošku méně než dřív, protože jak jsem stárnul, tak ty koníčky jsem si nabíral jiný, takže krom toho, že se zajímám o indiány, běhám orientační běh, to je každý druhý víkend na závodech, mám koně, jezdím na koni, ale ty koně třeba s těmi indiány souvisí. Loni jsme byli 14 dní na Moravě, jsme tábořili, měli jsme tam i vlastní koně, bylo to úžasný. Je to trošku způsobený tím, že vlastně děti mi odrostly, už se mnou na to táboření nejezdí a jezdil bych víceméně sám, tak už to není pro mě tak akční, už to není ono. Ale do přírody jezdím rád, co nejčastěji můžu, ale třeba jenom na koni.